Jsme se teď rozhodli právě, že jednu píseň, kterou jsme původně chtěli hrát, tak ji teď hrát nebudeme, budeme hrát místo ní jinou, protože vy stejně, až si koupíte to CDčko, tak ji tam potom budete mít, jo, tu písničku, že vy o ní nepřijdete. Já vám řeknu, koliká ta je. Je to, prosím vás, to je jednoduchý, šestá píseň na tom druhém CD, jo. To CDčko si kupovat nemusíte. No a na druhou stranu zase můžou, že jo.